Po dlouhé covidové přestávce se vrací Hudební festival Ještě jeden fest. Na svém obvyklém místě v areálu bývalého Tachovského koupaliště se uskuteční v sobotu 20. srpna představí se kapely tuzemské i zahraniční. My jsme v průběhu covidové pauzy chystali teda nějaký, nějaký kapely pro ještě jeden fest, ale vzhledem k těm složitým restrikcím jsme se na to radši vykašlali a počkali jsme, až se situace uklidní. Byla velká pauza, samozřejmě nemůžu spát, už se nemůžu dočkat, až akce proběhne. Hudebních skupin zahraje v letošním roce celkem sedm. Všechny jsou v této chvíli samozřejmě potvrzené. Duše festivalu František Matoušek doufá, že avizovaný program nebude potřeba měnit. Máme tady některé kapely, které už tady vystoupily v minulosti, a máme spoustu novinek zajímavých. Například bižuterier ze Slovenska, což je taková odnož od kapely Horky, slíže. Z dalších účinkujících zmiňme třeba zvláštní školu, Interlaut nebo německou partu Blockheads. Hudební maraton vypukne úderem 16. hodiny. Odstartuje jeho skupina Hand Grenade. Ale pro návštěvníky důležitá informace, už si můžou postavit své stany přímo v areálu zdarma ve stanovém městečku, už v pátek večer. Velké stany chystají stejně jako v minulých letech i pořadatelé. Lidé se v nich budou moci schovat před sluníčkem v případě špatného počasí před deštěm. Objednané je prý ale počasí pěkné. Stupenek je dosti, čekáme velké množství návštěvníků ze širokého okolí, i Stachova hlavně. K dispozici budou stupenky za 350 Kč na místě a už dneska je možnost si koupit v hospudce u Vodníka v Tachově stupenku za zvýhodněnou cenu 300 korun. Předprodej potrvá do neděle 14. srpna. Ještě jeden fest, jehož letošní ročník je už devátý v pořadí, bude mít ale tentokrát i charitativní podtext. Zvole se nám kamarádi, kteří mají chlapečka se zdravotním handicapem a napadlo nás mu pomoci. Takže tady na místě bude k dispozici zapečetěná kasička, kam návštěvníci festivalu budou moci přispět dobrovolně. Kasička bude poté předána rodině desetiletého Honzíka, která aktuálně schání finance na výtah a vybudování bezbariérového vstupu do domu. Zopakujme, že ještě jeden fest se uskuteční v sobotu 20. srpna v areálu bývalého Tachovského koupaliště. Veškeré informace k festivalu jsou k dispozici na jeho webových a facebookových stránkách.